tady. Tam se nám chytal motýlk? Nechci moc chodit tam. Ale asi to rozumím. Hlásím nález? No, potom prosím, přesně mít alergii, vlečky, děkuju. Rozumím. Jo? Jo. Tak uvidíme, co udělá tady ta potmu. Ale bylo mu to nepříjemné, jak se mu ozývala ozvěna do ucha z přesu trubku zpátky. Jo. Haló, haló. Máš tady? Ukaž, co tam zabíjel. Máš. Zabíjel. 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 Jsem. Pojď ho zabít, hned. Zabíjel. Pojď ho zabít. Zabíjel ho. Šupáka. Šajný, pojď sem, hele. Tak pojď. Hele, pojď. Tam máš v průze, no. Pojď. Já ho schovám, jo. Tak pojď. Ready. Super, Shiny, tam je. Pojď tady vprava. No, to nestíhá moc trošku. Tady, Shiny! Super!
Super holka, pojď, ty tiše. Super, pojď. Super. Ale to je Kristi, že podařil, že si fotky budete dělat tady odsaď.